za Igora, pro tuhle chvíli děkuju. A předvčírem jsem telefonoval s Richardem Stříbrným a říkal jsem, Richarde, možná bych si moc vážil, kdyby si přijel hned v pátek večer, že bys mi pomohl to tam rozjet a říct něco pozitivního. A Richard tam mě spustil takový vodopád pozitivity a informací, že jsem navskočil radostí. A dneska mi tady řekl velmi zajímavou věc, kterou asi za chvilku od něj uslyšíte. A sice proč se děje teď, co se děje z hlediska astrologie, proč my jsme s Davidem téměř nedojeli autem, proč nám tady praskla voda, proč došlo jídlo a vařilo se další. A možná byste leckdo ještě mohl přidat nějaký příběh z vlastní cesty. Richarde, můžu tě pozvat? Takže mi chlapce, jak tam vylezu, protože jsem po operaci achilovky, takže teď ty konstelace můžou zapůsobit. Bych tam nespal ještě, ale zranil jsem. Díky, dobrý. Stačí vám jeden mikrofon, nebo mám sít? Tak, Richarde, já tě tady hodličku nechám. Jasně. A jsem tady a dobře. Děkuju. Takže, přátelé, nemějte strach z těch konstelací, to je jenom takové přátelské šťokání. Luna se pohybuje v tuto chvíli v královském znamení lva, proto jste viděli lva Igora v jeho lví bikině gošánské. Já jsem trochu retardovaný lev vodnář, který je naproti, kde to slunce je nejslabší, ale můžu jako pozorovatel vám říci, Luna se pohybuje královským znamením lva postupně v napětí s Merkurem Uranem, takže to bylo takové přátelské pošťuchování, tu vystřikne voda, tu se někde upaří kuchař, tu Igorovi klekne auto, ale nakonec vidíte, Bůh dopustil, že jsme se všichni tady sešli. A říkám vám rovnou, konstelace jsou sekundárního významu, primárního významu je náš duch, který kouká z očí z těch skafandrů v různém stádiu obnošenosti. A já bych to rozdělil dnes ten svůj hovor do dvou částí. První o tom vyšším vedení, jak zevnitř, tak zvenku. A druhou část, protože jsme v takovém čase znamení býka, jak praví astrologické pořekadlo o býcích, a lidé, kteří mají zdůrazněné znamení býka, nic za lidského jim není cizí, čili chutná jídla, sex, zábava, hezká hudba. Prostě jsme tu, sice ukřižovaní ve hmotě, ale když už tu jsme, tak bychom neměli strach z toho si něco užít. A k tomu nás právě silně obsazené znamení býka vybízí, protože teď právě, když spolu tady mluvíme, je slunce spolu s Merkurem a s Uranem v znamení býka. Na 16. května tam přejde Jupiter. Takže nemějte strach. A teď o tom, co začal Igor, o tom vyšším vedení, vnitřním a vnějším. Technicky vzato, teď vám promluvím jako duchovně založený vědec. Všichni jsme bratři a sestry, nejenom na téhle kouli, nejenom na téhle poletavé vesmírné škole, zvané zeměkoule, ale v celém široširém vesmíru. A já si to technicky, jako jednoduchý chlap, představuju, že jsme něco jako kapky vody, zdánlivě oddělené od oceánu Božího ducha. A to, co nás, přátelé, odděluje, jsou dvě věci. Je to mozek, z kterého trčí oči, ty čočky, které vnímají tu pseudorealitu. No ten mozek má v sobě, podle současných vědeckých představ, 140 000 km neuronových sítí, biliony synapsí, úžasný biologický komputer, ale vytváří iluzi, že tady sedí Jana, tady Richard. Ve skutečnosti jsme jen ty kapičky a nic mimo oceán není. A odděluje nás ta iluze, kterou vytváří mozek. A potom, proč se chováme tak, jak se chováme, mnohdy nedokonale. Teď nemluvím o vás jako duchovní elitě národa, ale o těch, co jsou tady za tímhle ostrůvkem pozitivní deviace, kteří kradou, lžou a podvádí. To se vás netýká, vás přítomných. Takže, přátelé,
to je druhý faktor, který nás odděluje. Nečisté svědomí a špatná karma, co ten náš duch tu rozvířil v jiných skafandrech, v jiných výsadcích, to se samozřejmě odráží v našich horoskopech a v té výchozí pozici. No pak tu jdeme po té kouli a říkáme si, čím si to zasloužím, že jsem tak chudý, hodně makám a tamhle Vicky kožený pirát z Baham se někde vyvaluje za naše prachy na Bahamách a tamhle ten tunelář a tamhle ten a já takový chudý ostravský synek, jako já. No tak se ptáme a ptáme, chodíme, než moudříme, než zjistíme, že ten základní zákon celého vesmíru platí všude, bez zbytku, mimo jiné i v ekonomické sféře. O tom vám popovídám, že určitě jste všichni strašeni a většina z vás je takových idealistů, kteří si říkají, jsem duchovní člověk, no a je přirozené, že budu celý život chudý, skákat jako klokan s prázdnou kapsou, hlavou plnou ideálu a konto prázdné. Ale pak tu je druhá varianta, že máte nějaké úspory, nějaké domy, nějaké děti, které chcete zaopatřit a teď vás straší všichni, že klekají banky a tam padne tahle banka, tamhle to a budou vás blíkovat, abyste investovali do Bitcoinu a nebo Ethera, nebo do nějaké nemovitosti, nebo nějakých fondů, kde vám to zhodnotí, nebo do zlata, stříbra. To jsou ty hodnoty, které vám se snažím uchovat. Já vám můžu říci, že ta základní hodnota, kterou vám nikdo nevezme, pokud tomu nesvolíte, je jednoduchá. Čisté svědomí, nebýt ani ustrašený, ani roztoužený, čisté svědomí, milující všechny bez rozdílu věku, pohlaví, barvy, pleti, stáří, chápat, že jsme všichni bratři a sestry. To je hodnota, kterou vám žádná inflace a devalvace a revalvace prostě nesebere. To vám uchová váš duch. A i kdyby teď přiletěl meteorit a vymístil nás těl, tak tohle, tenhle duchovní kapitál už vám nikdy nikdo nevezme. Do toho zainvestujte, tady opravdu vám nikdo nic nevezme. Ale vraťme se k tomu vedení, protože většina lidí tady jde po téhle kouli a má pocit, že sám na to všechno, že je obklopený zloději, podvodníci, podvodníky, tunáři, kterým se daří, a já, slušný člověk, prostě se snažím a nic. Jo. To je právě dáno, přátelé, tím, že máme každý z nás jinou historii a že nevíme, kdy v té bance dobrých činů zapravíme poslední rest a pak se nám teprve rozhostí klid a mír v duši. To nějakou dobu trvá, proto jsme my, duchové, tady v tělech, v biologických skafandrech, které mají limitovanou životnost. A kromě toho čistého svědomí má nejvyšší cenu pro nás ty cykly času, které nám zbývají, než odsud odejdeme. Ale než odejdeme, tak bychom měli udělat pár věcí. A jedna z nejdůležitějších je pokusit se navázat kontakt s našimi duchovními průvodci. Většina lidí jim říká anděle, já vám řeknu, že já jako vědec jim říkám spíš průvodci nebo kamarádi, naši vyspělejší kamarády. Já, který prošel mnohokrát regresníma terapiema, navázal jsem kontakt se svým průvodcem a průvodcema těch, které jsem auditoval, nebo byl jsem i v kontaktu s úvozovkou, s tou radou starších, kam každý z nás dřív či později dojde, oni nám umožní, abychom před našimi očima si promítli film našeho života, zrekapitulovali, co jsme zvládli lépe, co hůře. A sami pak sebe posoudíme, po nějaké době se znovu narodíme. Čili je možné s nima navázat kontakt. Nečekat, že ti andělé jsou někde daleko a my jsme ti ubožáci. Mnozí z vás, jak tu sedíte a vidím vaše oči, vidím, cítím ty vyspělé duše, se můžete stát také průvodci těch méně vyspělých, co jsou tu za touhle budovou, za tímhle sálem, kde jsme koncentrovaní my, snad světlonoši pro ty průměrné. Rozumíte? Já jsem se naučil vnímat a s mnohými jsem navázal kontakt,
jako naše bývalé kolegy, kteří to zvládli lépe než my. A i když se my tu snažíme, třeba Igor se snaží, já se snažím, ale ne všechno jsme zvládli dokonale, hlavně s ženským živlem, takže přitažlivost ženská a zemská nás tu neustále drží ještě v koloběhu, kdy ty výsadky musíme dělat a sloužit ženskému živlu a pomáhat a radit. No. Takže já jsem s nima navazal kontakt, oni jsou jako Igor, jako já, jako vy. Jo, ti naši průvodci, ti v vozovkách a dělat. Oni byli většinou, ne samozřejmě všichni, ale takový ti normální, ne nějací archanděle, ale takový ti normální průvodci byli jako my. Jo, a s nimi můžete navázat kontakt. Většina lidí se ptá, co to je svědomí. Jo. Já vám říkám, svědomí to má každý z nás, protože v nás ten anděl je ten potenciální průvodce těch padlých duší. My jsme ukřižovaní andělem v hmotě, kteří to zatím nezvládli úplně dokonale. Takže je dobré se obracet na ty, kteří už to zvládli, je to za nima. A věřte, že když se zeptáte, tak vám to takzvané svědomí řekne. Když stojíte na rozcestí a zeptáte se, je to víc košer udělat takhle nebo takhle, tak já vám garantuju, že odpověď bude okamžitě následovat ve vaší duši. To takzvané svědomí vám to napoví. A já vnímám, kromě těchto průvodců, těch archandělů, těch, kteří jsou opravdu vyspělí, kteří možná se nikdy neinkarnovali a neprožívali to, co my, ale ti nám tolik asi nemusí rozumět, jako ti naši bratři a sestry, kteří už to mají za sebou, už se nevrací, no, už nám slouží jako pomocníci v kritických momentech. Takže já, když opravdu nevím, kudy kam, tak se obracím na svého průvodce Amáda, a nebo jako Igor má za sebou Ježíše, já také nemám ukřižovaného Ježíše, mám Ježíše, který se dívá na hvězdy a cítím tu jeho propojenost, ne ukřižovanost mého úhlu pohledu jako duchovního, ale vědecky založeného člověka. Ježíš nepřišel se jenom nechat za nás umučit a ukřižovat, ale přišel nám ukázat cestu. Z astrologického hlediska je betlémská hvězda konjunkce Jupitera se Saturnem v znamení ryb. A Ježíš se narodil podle mých výpočtů a podle Keplera v roce 7 před naším letopočtem. Přesně to umožnil vypočítat současný software, že to bylo 29. května roku 7 před naším letopočtem, kdy ta konjunkce Jupitera se Saturnem v rybách byla exaktní. A právě on nám přinesl nauku Jupitera v rybách, že trvalé zlobě a nenávisti, agresi se dá čelit jedině láskou odpuštěním. Proto zaznělo na jedné z těch videí, co jsme s Igorem natočili, že Ježíš by pravděpodobně nepřiléval oleje do ohně v nějakých válečných konfliktech, ale snažil by se urovnat ty konflikty, řešit to odpuštěním a láskou. Udeří-li tě někdo, nastav raději druhou tvář, než abys mu urval hlavu až u zadní části těla. To určitě. No. Takže je dobré, když nevíte kudy kam, se obracet prostě na svého průvodce, nebo rovnou prostě se napojit na Ježíšovu duši. Jednou za čas, dle mého úsudku, nám velký režisér našich životů tady umožní, že se nám tu vtělí někdo poprvé, aby nám ukázal, jaké to je, jak jsme byli na počátku, než jsme se ocitli tady a teď v těch svých drobných či větších lžích, podvůdkách a podobně. Jo, takže jednou za čas se tu někdo vtělí dokonalý, dokonale čistá duše, jo, aby nám ukázala cestu. Ne, aby nás spasila nějakou obětí, jo, ale bychom my sami obětovali svoji hloupost, lenost, požitkářství a šli ke světlu. On nám je průvodcem. Proto, když jsem se nad tím opravdu do hloubky zamyslel, protože tahle civilizace neustále mele o tom, že lidé chtějí být svobodní a šťastní, tak jsem se zamyslel nad tím z tohohle duchovního hlediska,
kdo je svobodný, co je svoboda. Rovnou vám to řeknu, už jsem vám to říkal víckrát na těch videích, ale zopakuju to znovu. Svoboda je poznaná nutnost chovat se podle nejlepšího vědomí a svědomí a nečekat, že to dopadne v tu chvíli, jak já chci. No. Opakuji, to je nesmírně jednoduché. Každou chvíli se chovat podle nejlepšího vědomí a svědomí. A činit dobré věci, ale nečekat, že hned to bude odměněno. To je jednoduché. Takový člověk může klidně lehnout a spát, už ho nikdo, pokud sám tomu nesvolí, nesvede z cesty. No. Takhle to je jednoduché. Takový člověk je opravdu svobodný, který koná tímto způsobem. No a kdo je šťastný, odpovídám rovnou, ne ten, který vyhraje v loterii, ne ten, který někde zakopne u balvan zlata, ale ten, který má duši v harmonii s tělem, čisté svědomí, není ustrašený ze smrti a stáří, protože ví, že to je jenom skafandr, který se rozpadne. No a v druhém sledu není ani roztoužený po něčem, co vášnivě chce. Ví, že tohle je svět samsarický, kde naše duše jsou pohlceny iluzí, že tohle je realita. Ale tohle duch chápe, já věřím, že všichni to chápete, že to je iluze. Nicméně proti nám stojí, když teď zase přihřeju vědeckou polivčičku, ajťák, který má výpočetní kapacitu bilionkrát větší než my. Takže my večer ulehneme v tom skafandru, umyjeme si ho, lehneme, probudíme se, otevřeme oči a ejle, zase se vidíme v zrcadle a všechno okolo je zase stejné. Všechno do sebe přesně zapadá. Takže se všichni utvrzujeme v tom, že tohle je jediná a pevná, jasná realita, zatím bychom si měli hodit. A když ta duše, která má v sobě emočně silné zážitky z těch minulých výsadků, extrémně silné emoční zážitky, engramy, se znamenkem mínus, to, co nám přinášelo bolest, smrt, utrpení nás či milovaných bytostí, nebo nám někdo něco sebral, milovaná bytost nás opustila, tak to se hluboce vrylo do těch duší a když jsme to neodpustili, nevyčistili, no, tak to pořád modifikuje reakce naše podněty, na naše podněty a tím pádem jsme zotročení. A to tež platí samozřejmě o extrémní slasti. Ta se taky vryje do té duše a odolat extrémní bolesti, extrémní slasti je stejně těžké. A tím jsme tu oddělení od našeho stvořitele a tím se lišíme od těch, kteří jsou bez těl. To znamená andělé, naši průvodci a teď si přihřiju polivčičku, jako tady byl vedle hudební astronaut, já jsem duchovní astrolog, jsme komplici se Standou, takže já vám říkám jako duchovní astrolog, že tahle země je opravdu škola. A nemějte strach z toho, co do vás hustí ten takzvaný mainstream, že někde v pozadí jsou vykukové, kteří to tu všechno ovládají, Deep State nebo Vanguard a BlackRock, největší finanční korporace téhle planety, které tahají za nitky finančních toků téměř po celé planetě, kteří můžou ale ovládat jenom ty, kteří se ovládnout nechají. No. Ten, kdo má čisté svědomí, není ustrašený ani roztoužený, toho si prostě nekoupí, toho nevystraší, ani si ho nekoupí. Když se chovají okamžitě podle nejlepšího vědomí a svědomí a neuhnou. Rozumíte? Takže tu jsou síly, které mi umožňují klidně spát, které vím, že i šéfové BlackRocku a Vanguardu prostě podlehají zákonům a jsou velmi, velmi malé páky proti našim učitelům, a to už jsme s Igorem víckrát nafilmovali v mém bytě v Nerudově ulici, kde mám antropomorfizované planetární bohy a já je vnímám jako živé entity, kteří mají výhodu proti nám, že mají vyšší výpočetní kapacitu, to jednak, no, a jednak ví, kým jsou. Oni nemají těla, nemají nějaké rozkoše, které by mohli prožívat, nejsou ani ustrašení z toho, že by jim někdo tu planetu rozbil, to těleso, v kterém ten duch je pohlcen.
Takže mají tuhle výhodu a nevýhodu mají, že si nemůžou mnohdy tak užít jako my, ale pak ani netrpí jako my. To je ta věc. A jejich záměrem, přátelé, není nás tu trápit a mučit, ale vychovávat. Rozumíte? Jejich záměrem je, aby po všech těch lekcích, které ty naše duše v těch cyklech času, které máme k dispozici, máme, když je budeme zvládat lépe, lépe a lépe, no tak co se stane? Přestaneme si samozřejmě mít to užívat, jako když jsme byli mladí nebo v nějakých inkarnacích plní vášně roztoužení, rvali jsme se o čest a slávu, o lásku nějaké naše dámy nebo vy dámy, o nějakého trubadura, který se vám líbil a tak dále. Tohle samozřejmě už nezažijete, ale zažijete štěstí filozofů, klid, mír, čisté svědomí, klidně budete chodit po té kouli s vědomím, že sice jste v pasti s tím skafandrem, ale mají v dispozici jenom vaše tělo, které je tlačeno do středu země koule gravitační silou, ale vašeho ducha už nemůžou dostat. Že víte, že jsou tu učitelé, na které ti vykukové a tuneláři a válečníci, prostě proti ním jsou malé figurky. A já pevně věřím tomu, že nás čekají lepší časy. Jak říkám, na těch videích blízká se na lepší časy, a věřím, že tyhle konstelace, které teď působí a budou působit, jsou o level lepší než ty loni a předloni. Teď opravdu z astrologického hlediska je to lepší. Nicméně pokora mě vede k tomu, že ty konstelace jsou testem karmy. A další můj bonmot je, když se lidé ptají, proč ten svět je tak rozhašený, je tu plno zloby a nenávisti, že stav tohoto světa je daň za pár procent svobodné vůle, co máme. To už není úplně ty různé války a nenávisti v boží režii, protože Bůh je láska. Ty naše přátelé, andělé nebo průvodci, ti jsou láskyplní. Ale my jsme chtěli se oddělit od našeho stvořitele. On nám řekl, no milé děti, oddělte se, proč ne? Je to stejně oddělení, jenom zdánlivé. Jo, ale pro jistotu vám dám jeden zákon. Nečiňte bližnímu svému, co nechcete v budoucnu sami zažívat. Bude se to k vám navracet, je to zákon rovnováhy. Co tu vložíte, to oni vám budou zase dělat. Takže buďte láskyplní, tolerantní, raději, než abyste někomu ublížili, tak si řekněte, on to nemyslel vážně. Jo, radši mu odpuste hned. Nerozjíždějte žádnou vendetu, žádnou válku louzových. Milujte se. To je lepší, to je vodítko, to je to světlo. Milujte se, odpouštějte si a jste zase u mě doma. Takhle, přátelé, to až banálně jednoduché je. Jenomže každý z nás to má jinak rozloženo. Každý z nás má jinou karmu, která se odráží v tom horoskopu nativním, jiné rozložení karet ve vaší životní partii. Proto jeden lehce zvládne nějakou lekci, která pro druhého je nedosažitelná. Ale druhý zase zvládne to, třetí to, ale málo kdo zvládne všechno. To je opravdu velmi, velmi vzácné. Ale není to nemožné. Já vám říkám, že vy, jak tu jste přítomní, jste určitě minimálně jednou dlouho v nirváně, sámady, sátory. Co to je? To je stav, když jste si vědomí toho, že jste duchové a nemáte strach. Prostě z toho, že zemřete někdy. Zemře každý. To není podstatné. Podstatné je, co v těch cyklech času jste tu dokázali a co ještě dokážete. Ne nahrabat prachy, ale nahrabat duchovní kapitál. Ten si ho co odnesete. Takhle jednoduché to je. Ale ta prováděcí vyhláška je těžší, protože každý to má individuálně nastaveno. A hlavně mladí lidé, kteří jsou plní vášní, že ty skafandry jsou neobrušené, po dotecích zažívají prudké rozkoše. Na tomu je fakt těžké odolat. A když vám slouží žaludky, tak se rádi cpete chutným jídlem, stav tuku na českých bocích stoupá a stoupá. Jo. Prostě to je normální. Jo. Opravdu odolávat tomu těmhle radostem není snadné. Jo. A já vám neříkám, abyste byli asketičtí. Lepší je být v rovnováze. Ty planetární učitelé chodí v párech jako policajti. Jeden zálivě hodný, jeden zálivě zlý.
Nemějte vůbec toho strach. Klasický párek je Jupiter a Saturn. Většina nemoudrých lidí chce být zkoušená Jupiterem. To je vyhrát v loterii, málo bakat, hodně si užívat, být neustále zdravý a přísnivé, prachy se valí ze všech stran, ženy nám leží u nohou, nebo vám, žena v muži, děti dělají, co by měli, nedělají, co by neměli, a všichni si užívají. Jo. Ale to nejde, protože kdyby nebyl protihráč Saturn, který vás pozve v lepším případě do svých lázní, to jsou posilovny a diety, a kdy musíme ty tuky Jupiterovi rozehnat, abychom nebyli jako žoky sádla, no, tak prostě to musí být Saturn, aby to vyvážil. A právě mazáci nemají strach si užít, ale pak ví, že musí makat, že všechno se musí vyvážit. A právě v tom je ten v tom je to nepřenosné, že každý z nás je dynamickou rovnováhu a ta dynamická rovnováha u každého z nás je nastavena jinak. Takže ty zkušenosti nejsou úplně přenosné. To, co mi pomáhá, nepomáhá tam tomu. A obráceně. Proto ten život je tak zajímavý a rozmanitý a každý z nás má jedinečný osud, jedinečný charakter, jedinečný horoskop, jedinečné rozložení sil, jedinečné lekce, které nás tu čekají. Ale zdůrazňují, nejsme sami. Nebuďte smutní. Nejsme sami. Máme tu naše průvodce, máme tu planetární učitele, kteří jejich cílem opakují, není nás tu zničit a zabít, ale vychovat. Čili my žijeme na nádherné planetě, jsme uvozovkách ukřižovaní anděle, ale můžou z nás být časem, klidně už příští inkarnaci, buď bodhisattvové, jako Avalokiteshvára, který se vtěluje do tibetských dalajlámů, kteří se snaží těm bytostem, které jsou v pasti karmy, ukázat cestu ven z tohohle bludiště, zvaného země koule. A ti se budou inkarnovat do té doby, dokud to bude jediná nevědomá bytost. Takže to je jedna parta, která se tu pravidelně inkarnuje, byť nemusí, a jsou skvělí lidé. A potom jsou tu ti naši průvodci, s těmi opravdu mluvte. A ideální by bylo, kdybyste si našli parťáky, naučili se třeba z český klon regresní terapie, zvaný hlubinová aberrativní psychoterapie, já to tak dělám s pár kolegy, a přímo máme zavřené oči a mluvíme, umožníme si mluvit já jemu s jeho průvodcem, on my s mým průvodcem, eventuálně přímo do toho mezistavu zasáhnout. Pokud jste tak neučinili, doporučuji vám ke studiu, abyste byli víc v obraze, odkud to beru, kromě vlastní zkušenosti, stojím na ramenou člověka, kterou považuji za největšího zrozence 20. století, amerického regresního hypnoterapeuta Michaela Newtona, který 50 let hypnotizoval lidi a v stavu, kdy ty duše si neumí vymýšlet a fantazírovat, se ptal, co se děje mezi smrtí a další inkarnací. A přesně zmapoval, co tu duši čeká, když odejdeme odsud. Co tam je v tom mezistavu. Čili tohle, přátelé, si řádně prostudujte, navazujte kontakty a je to dobré. Ale vždycky je něco za něco. Pokud tu chcete žít ode zdi ke zdi, opravdu hýřit, žít takzvaně, aby to mělo grády, abyste žili plně vášně ode zdi ke zdi, no tak to nečtěte. Tak si to ještě pár let užijte, rozvíjte karmu, pak na vás pohledne přísným zrakem Saturn a sebere vám to, na čem lupíváte, chvilku se posmažíte ve vlastní šťávě, že jste o to přišli, tak se to stalo mi a Igorovi a mnohým jiným. No. A pak zmoudříte. Můžete to odložit, to zmoudření, dokud jste mladí a skafandry vám dobře fungují. Je to na vás. Ale já doporučuji radši to urychlit, než čekat na poslední chvíli. Protože na smrtelné posteli už to nemá ty grády. Takže to je náš lidský úděl. Opakuji, nemějte, já jako vodnář nemám tendence s příštím obdivem koukat na nějaké autority v těle, ne, už vůbec ne. No, natož
prostě nějaké, co tu byly, já ovšem pochybuju. Protože vím, že když ten duch je v těle z masa kostí, tak určitě chyboval a chybuje a pořád dělá sem tam nějaké ptákoviny. Takže já nemám tendence někoho takzvaně žijícího obdivovat. To jsou mimořádně vzácné případy. Že žijící, kdo je žijící? Žijící je duch ve skafandru. Přes centrální komputer, mozek a nervovou soustavu ovládající ten skafandr, to je žijící. Takže dokud ale žijete, můžete duchovně růst a můžete být užiteční těm okolo. Když vyrostete, čím víc vyrostete, tím víc můžete pomáhat těm, kteří jsou na cestě. Tohle je nejlepší model chování, osvědčený tisíciletími. Tohle, přátelé, doporučuji dělat. A není to nic strašného, začněte klidně hned dnes večer nebo zítra. Berte se, že jste v tuto chvíli dokonalý andělé v nedokonalém těle. Zkuste se chovat den, dva podle nejlepšího vědomí a svědomí. Přestaňte lhát, podvádět, neříkám krást, tady asi těžko někdo něco krade, ale přestaňte si vymýšlet, buďte poctiví a uvědomte si, že staří, když říkali, s poctivostí nedal dojdeš, to věděli. Tohle je jednoduchá varianta. Být skromný, slušný, poctivý a vytrvalý, chovající se podle nejlepšího vědomí a svědomí, to je nudné, ale osvědčené tisíciletími. Mladým lidem, kteří mi tam sedají v Nerudovce na mém astrálním gauči, říkám, no já vím, být dobrým není cool. Prostě těm mladým lidem, to je jejich oblíbené slovo, být cool, a podle, být nějak oblečený a chovat se nějak, mít nějaká gesta, no, to je pro nich cool. No, ale vím, že být dobrým není pro mladého člověka, který je ještě obklopený kolektivem různých mladěchů rozdivočených. To není prostě nějaké sexy, bych řekl pro ně. Ale věřte, že i mezi mladými lidmi, já mám klienty mezi 16, 17, 20 let, bude tam na ženou rodiče, většinou matky, jo, a nebo ku podivu někdy přijdou i sami. Jo, a ku podivu, ten boj, já už mám pocit, že ten boj je ztracen, že jsem obklopený nějakými primitivy a materialisty, tak přijdou opravdu mladí lidé, který není ani 20 a kouká jim mu drzočí. No. Čili to je jako teď, kdyby tu přiletěl meteorit, stop stav, a naši duše by se vtěli do malých mimin někde, měli bychom všechno v podvědomí, jo, všechny informace, co jsme pracně tady nastřádali a zírali rodiče, by šišlali na naši kolíbkou jak malými blbečky netušíc, že se jim tam vtělil známý hvězdopravec nebo tady velký košárník. No, takže a my tam budeme se vykulovat v nějakých peřinkách, šišlat, a my v stekle tam budeme mrskat nožkama, chtěli bychom říct skurňalice, velký budrc. No, a on nám řekl, a jo, to víš, že jo, a prostě a zase to musíme začít znovu. No. To není pro přátelé legrace, proto je lepší šlápnout do pedálu, dokud jsme v těle, dokud už to máme v tom duchu, když už si to ještě pamatujeme, než znovu tu budeme jako malá mimina. Jo. Takže takhle to zkuste brát. Opravdu jsme vedení, než jsme nikdy sami, kdekoliv na celé planetě planetární konstelace fungují, a to ve dvou rovinách. Jedno vytváří něco jako počasí astrologické. To jsou ty takzvané mundánní konstelace, které vytváří jakoby klima. Jo, klima, za které praskne, ale voda, nebo tamhle se někdo rozhádá, norm je nervózní. Takové napětí ve vzduchu to někdy cítíte. Ale to je takové obecné, jako když prší, nebo je zima, sněží. Ale pak na každého z nás individuálně působí ty takzvané prognostické horoskopy, prognostické konstelace. A v tu stejnou chvíli někteří lidé se milují, vyhrávají v loteriích, jedí chutná jídla, někteří se hádají a někteří dokonce vraždí a umírají za strašných muk. Jo, tahle země je peklo, ráj, očistec, všechno dohromady. Takže si vyberte, kde chcete žít. Ráj je tady a teď, když jste si vědomí všeho, co jsem vám řekl.
opravdu 100% v každou chvíli se 100% chovající pozbudíte. Minutu ten skafandr pak nepodlehá psychosomatickým chorobám, viry a bakterie neprorazí silnou imunitu toho, kdo má čisté svědomí, léhne a spí, ten má na háku nějaké očkování, neočkování, viry, bakterie. Říká, že ví, že Bůh je na všech stranách barikády, který nám to tu všechno vyrábí a rekombinuje viry a vyrábí chorobotné bakterie, tak proč by pro Boha, když nás může kdykoliv stáhnout z oběhu, kdykoliv to učinit, proč by to udělal nějakým covidem, proč by to udělal nějakou horečkou dengue. No, to je nesmysl. No, čili spěte klidně, s čistým svědomím, posilíte imunitu, prodloužíte si pobyt v tomhle skafandru, bude to někdy nudnější, když uvidíte ty různé podvodníky a tuneláře, jak jim to dočasně prochází, jak si tančí každý na tom svém individuálním Titaniku. No, ale už mají pod palubí vodu. To ještě neví, to obové. Když si vykoupali karmickou jámu, do které budou dřív či později padat. Takže takhle, přátelé, to je relativně jednoduché. Opravdu, nevyvyšujme se, nepohrdejme těmi průměrnými, jsou to naši mladší, nevyspělí bratři, ale ani nic nenuďme, nevyžádané rady nedávejme, což pro mě je obzvláště těžké, aby každou chvíli kibicoval a radil, když jsem vypisoval vycházející znamení Panny. Jo, ale marná sláva. Komu není rady, tomu není pomoci. Čili když vy někam dojdete, tak to ještě neznamená, že to rychle přenesete na své partnery, rodiče, děti, smůla. Oni vás nebudou chtít poslouchat. Osilnění samsáru, kamarády na stejné úrovni. Ti si budou říkat, babko, tobě hrabe, dědo, co si to vymýšlíš za blbosti, všechno jinak. Takže, přátelé, zkuste to brát s humorem, já se snažím to brát s černým humorem, smát se sám sobě, když po mě někdo jde, směj se mi. Mně už to celkem nevadí. Když dosilíte stavu čistého svědomí, tak když vám budou nadávat nebo lichotit, tak to po vás bude stékat jako voda po teflonu. Nechte to plynout, budete klidní, ale ten, který je znejistělý, nemá čisté svědomí, no tak se pořád o něco strachuje. Strachuje se, že padne banka, jeho úspory zmizí, nebo že tamhle to dítě udělá, nebo partner mu bude nevěrný, nebo tamhle to, nebo ono. Ale to je dáno tím, že člověk ještě nedocílil toho stavu svobody a toho štěstí filozofů. Že tam nás čeká to pověstné, ve Vedách popsané, sat, čit, ananda. Tam klidná, moudrá blaženost. Tam už samozřejmě není vykřiky vášnivých rozkoší, jo, přejídání se chutnými jídly. Jo. To už tam není. Jo, ale je tam něco jiného, jemného, ale kvalitního, co vám zub času nesebere. O to vám doporučuji usilovat. A zdůrazňuji, protože jsem už tu u večeře diskutoval s jednou dynamickou rybí dámou, ptala se, k čemu teda astrologie je, jo, abych jí to vysvětlil. A znovu říkám, co jsme už s Igorem natočili víckrát. Nevyspělejší duše vůbec žádnou astrologii nepotřebují. To je k ničemu, k čemu by Ježíšovi byla nějaká astrologie, nějaké konstelace, horoskopy. Když je ten duch v každou chvíli stoprocentní, to je jako žák, který přijde do školy a přijde domů a pořád se učí a učí všechny předměty, jestli bude vyvolaný nebo nebude, neustále se snaží o dokonalost. Ten nepotřebuje vědět, kdy bude zkoušen, z čeho bude zkoušen. Ale pro ty normální astrologie má ten půvab, že řekne, ty máš tyhle a tyhle talenty, tohle ti může být užitečné, v tom tohle zvládneš, na tom bys měl zapracovat, v tom jsi slabý, a teď ještě může říct si v té prognostické části, ty budeš tehdy a tehdy zkoušen, čeká tě tahle karmická lekce, já ti doporučuji se na to připravit a soustředit, nebude to úplně jednoduché. A když zatneš zuby, předvedeš třeba Saturnovi, že budeš být skromný, pokorný, vytrvalý a slušný,
tak se ti nic strašného nestane. Buď v klidu. Konstelace jsou sekundárního významu. Tvoje mravní síla a úroveň, to je to, co je rozhodující. Takhle to, přátelé, chodí zrychleně řečeno na téhle planetě. Já bych vás chtěl nabádat, abyste opravdu, pokud možno, neměli strach, abyste také, teď promluvím hlavně k ženám, pro chlapy to není to pravé, abyste vy, dámy, které jste laskavé, citlivé, starostlivé, byli občas zdravě sobecké. Ne v tom smyslu hrabat pro sebe majetek a prachy, ale uvědomit si, že jste tu hlavně kvůli evoluci své duše, teda kouka z očí. Když se rozdáte ze všech sil, psychických, fyzických a ekonomických, už tu moc toho nedokážete. Čili pomožte vnoučatům, dětem, ne žené, ale ne jako služky a otrokyně, ale moudře a vyváženě. To je dobrá varianta té ženské existence. Být vědma, ale ne otrokyně, ne služka. Čili tohle radím hlavně ženám, že vím, že mají tendence se až příliš rozdávat. Všeho s mírou. Takže přátelé, já dám prostor teď vašim dotazům, abych tu nevedl dlouhé monology, protože vidím už v očích některých, že už jste to slyšeli. V podstatě vám neříkám nic nového, většina z vás už to dávno slyšela, trochu možná jinými slovy. Takže teď jsem tu pro vás, můžete se ptát na obecné či astrologické věci, filozofické, nemusíte se mnou souhlasit. To, co jsem vám řekl, je můj názor. Mnozí z vás mohli dospět k jiným závěrům. A klidně jsem ochoten polemizovat, jestli jste shledali na mé řeči něco, jak se říká dnes, módně kontroverzního nebo nesprávného. Klidně mi to řekněte, nebo jestli chcete něco doplnit, zeptat se, teďte se. Já možná ještě se prosím tě, Richarde, zeptám. Já jsem musel něco řešit, tak jsem chvilinku tady nebyl, ale mě by moc zajímalo, jaká je teda ta aktuální konstelace a proč se teda tak děli takové zvláštní věci a trošku to všechno začalo jinak, než normálně jsme zvyklí. Je to, Igore, tak, že Uran je patron géniů, výjimečných dějů a náhlých, těžko predikovatelných věcí. Čili Uran v tuto dobu, kdy začíná Gošárna, je v napětí s Lunou. Luna to jsou nálady, city, rychlé, náhlé děje. Čiž Luna je v napětí s Uranem, tak se dějou uranské věci, technika klekne, havárie, nějaké nálady, někdo selže, a prostě může se to zvrtnout jiným směrem. Ale je to naštěstí krátkodobé, co já věřím, že Gošárna se rozjede, takže i večer, až tu zahraje stavda, popijeme nějaké nápoje, takže se zábava rozproudila, ne? Tím nechci říci, že bych vybízel tady k zvýšené konzumaci lihových nápojů všeho s mírou. A teď, když už mluvím o těch současných konstelacích, tak znovu zdůrazňuju to znamení býka. Všechno, když je extrémní, je nebezpečné. Co je extrém u zrozenců se zdůrazněným znamením býka? Že jsou příliš hamouští, ulpívající na hamotných stacích, když se s někým propojí, tak když mu někdo na něho šáhne, jsou šíleně majetničtí a žárliví. Ale přitom někdy, hlavně v mužských tělech, jsou to mužští šovinisti, kteří chtějí mít rádi, mají rádi doma hodnou věrnou ženušku, která se jim stará o děti, rodinný majetek, ale když za nimi zaklapnou dveře, tak vystavení smyslovým rozkoším snadno zhlčí, že tomu býkovi nic lidského není cizí. Ním šmakuje, mají rádi sex, jo, pohodlíčko svoje, bezpracné zisky, jo, ale tohle je u těch nižších býků. Ti vyšší býci, na pár jich znám, to jsou opravdu lidé, kteří už zvládli ty smyslové zkouše, mají imunitu vůči ním, ale to samozřejmě už chce nějaký věk, je většinou, že tam přijde nějaký chlapík býčí, nebo i lví, tady jako Igor,
který ženským živlem to taky ne 100% zvládl, nejenom vík. Já zase budu něco technicky řešit. Tak, ale tak kurňa, kdo to zvládne dokonale? Nikdo. No, takže když už tomu člověku je nějaký x let, tak v tom biologickém skafandru poklesává obsah hormonů a stoupá tam obsah moudrosti. Jo. Takže potom už odolávat těch pokušení je snažší, než když člověku je 20 let, je plný hormonů a neví, která bije. Jo, prostě, když vidí nějaký objekt své vášně, tak by se hned na něj vrhnul. Takže tady v každém případě hraje ten čas určitou pozitivní roli. A ještě, když to stáří nepřichází samo, bez moudrosti a přijde s tou moudrostí, s větším rozhledem, no, a to, že ten duch selhal, omluví se, vyčistí si karmickou stopu, no tak bík nebík, i bíci můžou být mudrci. Vy třeba z Jiddu Krishnamurti, velký mudrc první poloviny 20. století, to byl křížené s sluncem bíka, ascendentem ve vodnáři, čili originálně jako vodnář, charismatický, hezky vypadající jako bík, to byl opravdu skvělý, charismatický vůdce, jo, ten Jiddu Krishnamurti. To bych doporučil každému z vás podívat se na jeho staré filmy o něm, nebo číst si jeho knížky, promluvy. Čili ty bíci, když jsou vyzrálí, umí stát nohama na zem, nejsou to teoretiční filozofové, ale umí uvést tu filozofii do praxe, do reality. Umí stát pevně nohama na zemi, držet tok financí pod kontrolou a pohlížet ke hvězdám. Já znám několik chlapů bíků, kteří jsou hezcí, velmi bohatí materiálně i velmi bohatí duchovně. Ale bohužel jsou samozřejmě zadaní, ženy by takové muže měly rády, ale prostě jich pár, jich jako šafránu. Ale pár jich takových znám, a to jsou opravdu skvělí lidé, kteří jsou pilíři společnosti. Umí, a to je poslání toho standardního bíka, to jsou bývají architekti, ekonomové, kteří za vydělané prachy postaví nějaké krásné reality nebo ty staré zrekonstruují, zdvíhají prapor hmotné kultury výše. To dělají ti standardní bíci, ale ti bíci nevyspělejší, to vybudují to impérium, stojí pevně noha na zemi, mají zainvestováno materiálně, ale pak ví, že to tu musí zanechat ty hmotné statky dalším generacím a investují do duchovního poznání. Do osvobození jsou té hmoty a předávají to jako rodinné firmy dalším generacím, vezmou si jenom nějaký zlomek příjmu, aby si to v klidu dožili a nebyli zotročení tím majetkem. Takže všechno prostě, co je svůdné, to tu duši láme, protože většina lidí, proto je tenhle svět ovládán finančníky, lichváři a bankéři, že většina nejlepších lidí si představuje, že když bude mít hodně peněz, co s těma penězma udělá. A většinou to je touha po tom, aby si naplnili to, co jim přinášelo radost a rozkoš. To znamená prostě, že budou mít dostatek nějakých partnerů, když jsou mladí, nebo krásné domy a vily a zámky, a auta, nebo bůh ví co, hezké oblečení a podobně. Většina lidí si za těma penězma představuje něco a v duchu si restimulujou ty slastné engramy. Proto jsou finančníci na koni a mohou ty duše zotročovat. A jak tu říkám, často s Igorem, když mluvíme o podstatě zla na téhle planetě, kdo je, jestli existuje nějaký ďábel nebo neexistuje, tak dospíváme k názoru, že věřím, že Igor má stejný světonázor jako já, to je panteismus, že nic mimo Boha není, že celý vesmír je Bůh, Bohem vytvořený, veškerá hmota energie v něm je vytvořená a Bůh je mocný duch, který to všechno vytvořil. A nic mimo něj neexistuje. Naše duše zírající z očí jsou jeho součástí. To je panteismus, nebo monismus, se tomu taky říká. Takže nutně i ten ďábel musí být zaměstnanec Boží a má povolení nás svádět a zkoušet, jestli už jsme opravdu moudří na odhodlaní neuhnout.
Takže tohle nás samozřejmě může svést. A svedou samozřejmě tyhle pokušitelé spíše ty mladé, nevyzrálé, dezorientované, než ty, kteří už prostě ví, jak to chodí. Už znají ty finty. Děkuju, Richarde. Konec první části. Pokračování v podobě astrologické besedy s Richardem, Gošárníky a Igorem najdete na Goša.tv1. A díky, že si berete inspiraci a radost z našich videí. Děkuji všem, kdo vystupují a kdo se díváte a posloucháte.